Každý ten kraj má něco svýho, samozřejmě. Když je tady ošklivé, tak je to jedno z nejhorších míst na světě. A když je hezky a svítí sluníčko, tak je to jedno z nejkrásnějších. No. Takže asi ty panorámata, tady ty hory a ta, samozřejmě stadion hezký, krásný. Je tu spoustu dobrých lidí, takže to je všeobecně. Když se měnili během té kariéry, tak dřív, když jsem hrál v útoku, tak to byly Bástní, že jo, Raulové a spol. Pak když jsem šel sestavou dál, tak se mi líbil Claude Makelele. Teďka to jsou takový hráči jako Lampard, Gerrard. Líbí se mi Xavi Alonso, Xavi. Asi ve finále poháru proměněná penalta, to bylo něco, čím jsem přispěl jako nejvíc k nějakému velkému úspěchu. To už nevymažu prostě těch 10 let, co jsem tady, a bylo to fantastický. Poznal jsem spoustu dobrých hráčů, spoustu kamarádů a nikdy na to nezapomenu.